Přišel k nám bílý kůň, salát celý dvůr. Přijedeli svatý Martin na bílém koni, metalice za metalicí se honí. Stromečku stávej, ovoce dávej, uměj se, ustroj se, je štědrý den. Štědrý večer jasný, každému je milý, dej nám Pán Bůh vína, požehná obilí. Ježíšku, panáčku, rozsvít nás stromeček, chci se jít podívat, jaký mám dáreček. Ježíšek přišel z nenadání, zazvonil zvonečkem, splnil nám přání. Já jsem malá panenka s kulatou hubinkou, větoušek mám lemovaný červenou pantličkou. Kdo ti ho lemoval? Krejčíček zahrádce, kejdušek mu kejdoval. Zima je, zimou se třesu, dejte mi peřinu, já pod ní vlezu. Hola, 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 už nám nastala koleda. S radostí a veselostí půjdeme po celé vsi. Otevřete vrata, koledy nám dejte a nic se nám nesmějte. Jdu na koledu, nesu si pytel, kdo mi ho dá plnej, bude můj přítel. Dejte aspoň půl, bude plnej stůl. Dejte aspoň čtvrt, než přijde smrt. My jsme malí koledníci, rádi bychom brali, po trojníčku, po patáčku, kdybyste nám dali. Jestli nám nedáte, tak spodíváte, všechny hrnce vám rozřebem, co v polici máte. Štědrý večer jasný, každému je milý, dej nám Pán Bůh vína, požehná obilí. Já jsem malá panenka, nesu vám novinku, přiběhla jsem z Betléma, nyní malou chvilinku. Stal se tam div veliký, že Panna Maria překrásné jezlátko na ten svět zrodila. Jak si krásné nevinátko, prostě bílý nebožátko,
nedáte, pošlu na vás medvěda. Já jsem malý koletníček, přišel jsem k vám. Pro trníček mi dejte a nic se mě nesmějte. Já jsem malá koletníčka, přišla jsem si pro červené jablíčko. Jablíčko je červené, koláček je bílý, jak se vám ta kolednička líbí? Já jsem malá paní Lužička, přišla jsem pro jablíčka. Oříšky mi taky dejte, ani se mi neřídejte. Ježíšek vás pochválí, že jste mu mnoho dali. Přidejte mi grošíček, Ježíšku na perníček, Ježíškovi na kašičku, osladí si svou hubičku, aby on libě spál, své matičce pokoj dal. Štěstí, zdraví, pokoj svatý, vinčujeme vám. Nejdřív Pánu Hospodáři, pak vašim díkám. Zdaleka se beřeme, novinu vám neseme, co se teda přihodilo k městě Betlémě. Koleda Štěpáne, co to neseš ve žbáně? Nesu koledu, upadl jsem na ledu, psi se na mě zběhli, koledu mi snědli. Ten pastýřův oříšek roztrhal mi kožíšek, ten šafářův nejvíc roztrhal mi střevíc. Vánoce nám nastaly, v dětnosti jsme rádi, staří i mladí se jí dočkali. Prosím vás, teď se s váma rozloučil soubor Rozmarinek, který, jak nám tady říkal pán, působí na základní škole Benešova. A chtěla jsem jenom říct, že jsou to děti, které chodí do 2. třídy, 3. a některé jednu tady mám z 5. třídy. A mnohé jsou tady teprve pár měsíců a moc se těšili teda, že se předvedou s těmi horáckými koledami. Tak doufám, že jsme vám udělali radost a přiblížili teda tu vánoční atmosféru. Šťastné a veselé Vánoce vám přeje Rozmarinek.